Takže zdarec se děje Memenebuk a já vás vítám u nového let's play a jak můžete vidět je to na hru Bulletstorm. Takže ještě než začneme, tak asi bych měl říct něco o té hře. Je to klasická FPSková hra z pohledu první osoby, mírně futuristická. Je to od vývojářů Epic Games a People Can Fly a jede na Unreal Engine 3 500. Ale to asi vás extra nezajímá, co vás asi zajímá samotný let's play. No dobrý, já nechci, aby mi tady ta ukázka. Takže my budeme hrát tyto týpka, teď to vpravo, takovýho drsňáka. A myslím, že můžeme začít, ale nebudeme se zbytečně zdržovat. Takže dáme si novou hru a můžete si zvolit z 5 obtížností. Já si myslím, že velmi snadná, ještě po nějaký prcky, ne, to snadná taky vůbec. Velmi těžká, to bychom asi hodně failili, těžká taky, ale já si myslím, že pro let's play je ideální taková normální. Tak, teď nám píšou, že Včkem nakopáváme nepřítele nebo objekty, což je dobrý, space máme pokračovat a máme tady rovnou checkpoint. Hru, jak jste si mohli všimnout, tak máme v češtině, čeština bude ke stažení na našem webu, takže určitě koukněte. Tak, tady máme nějakou pirátskou loď, nebo aspoň s logem pirátů. Tak ho máme vyslechnout. No, takže jmenujeme se Grey asi. Jo, a chlastáme hodně, to se mi líbí. O, nice, pěkná zbraň. Můžeme hýbat výšší? Nemůžeme, škoda. Tak, jo, už můžu rozlížet, ale ty je docela extrémní citlivost. Jo, můžu escape, dobrý. Asi takhle. Ale jo, to by asi mohlo jít. Jo. Takže hra je docela vtipná. Jak jste si mohli všimnout už. Takže strší vtipem. Půl miliardy nějaká, že to je slušný. Oh. Takže jsme asi napadli nějakou loď. Tak, pravým tlačkem míříme. No moc nemířím teda, zamíř. Tak. Krup. Wow. Tak. Bčko kopnout, kopleme. Ahoj. Jo, chudák se prolítnul. Třetí lovec lidí, wow. Takže po nás jdou nějaký lovci lidí. Jo, tak, ovládání, klasika, jázečko. Míření, ty vole, to není teda nějak extra. Kde máme zaměřovač? Já chci zaměřovač. Jo, místo střílení, tak já se napiju, dobrý. Dobrý. Tak máme opustit nějaký prostor? Jo, ježišmarja. Mám to rozmazaný. Ty vole, netřískej do toho. No, ty jsi to mu dal, ty vole. No, postrál jsi to. Tak, Rko otevřít. Ahoj. Smrt, sakra, má granát, to je parchant. Wow. Jo, nepovídej. No, tam je tlačítko. Jo, levý tlačítko, pravý, blbec. Rko. Tak, už to dobrý. Jo, zavřeli jsme to. Tak to bylo, jestli tak kopnout, jo. To, už mám zaměřovač. Dobrý. Jo, musíme držet pravý tlačítko pro míření. Tak, jump. Jo, dobrý. Jo, a jinak ne, jak koukám, nemůžu skákat jen tak, že... Wow. Že můžu to vlastně... Jenom u přikažek skákat. Ale ne. Tak Cčkem. Už jsem se to přenastavil samozřejmě, nastavení. Tak. No, proto je... Furt máš rozbitý. Čau. Nepovídej. Všiml jsem si. Jo. Dobře, udělal jsem to po svým. Jasný. Dobrý. Vlastně bych chtěl upozornit, že mladší sledovači a diváci by neměli sledovat tuto hru, čím mír je prostší. Jo, a mezerník, když jdu mezerník, tak sprintím. Dobrý, čekáme ještě na někoho? Serem na něj, Erko, jedem, nacvakej tam něco. Jo, všechny tlačíka tam bouchni a jedem. Tak, jo, on je tady týpek, tyjo, ty jsi nějaký rychlej. Tak, co tady máme? Tyjo, jsem zlitej jako prase. Dobrý. Jo, taky my jsme kapitán, dobrý. Ano, co tam je? O, pěkná lodička. Proč neladíme nikam? General Serrano will be on board. No a co? Come early, boys. We got us some mass murder and piece of shit out there waiting on us to deliver some reparation. We're with you, Gray. Serrano hung us all. Takže Serrano je nějaký týpek, co na nás vykašlal asi? Seš najde zase. You've lost your nerve, Ishii. I honor my oath to serve you, despite your recklessness. This. I will not die for your revenge, Gray. Pomsta? Wants to open a communication channel. Arm forward cannons. They'll get the message. Dobře, dostanu zprávu. You want a mutiny? Now's the time. No takers? Then fire! Tak jdeme pálit. To ještě taková pidi lodička proti tý obrovský, jo. Let's make Serrano wish he triple that bounty. A my máme, sakra, to svítí moc, nevidím. Jo, a my můžeme pálit. Růstý. Tak kde mám, už vidím i zaměřovač možná. Jo, ničím nějaký zbraně. Jo, naše loď asi nemá moc. Co jsou zbraně, co nejsou? Nemám absolutně tušení, nevidím. Nevidím. Toto je masakr. S takovou mini lodičkou točíme na takový velký prase. Co to je tohleto? Nevím ničím to. A absolutně nic nevidím. Jo, takže tady jsou děla, dobrý. To není dobrý, ale už jsem skoro mrtvý. Jau. Sakra. Fajn. Asi jdeme k jednu. Co dělat ty, Magore? Take every motherfucking last one of you with us. And the sudden plunge in the sullen swell. 10 fathoms deep. Jo, plný plyn nadstavíme. A jedem. Tak ukaž sám. Jo, to jsme my? Pěkně hoříme. Jo, přímo do nich. Jo, pěkně jsme nabombili. Jo, ještě jsme projítli skrz, dobře. Jsme týpci. Ups, to nevypadá dobře. Nějaký městečko pěkný. Zdravím. Ajaj. Šup. To mohlo bolet. Mírně. Přežijeme? Musíme přežít, nebo aspoň někdo musí přežít, aby jsme měli jako hrát. Jo, o pár let dřív. Jo, takže teď dám asi vysvětlit, co se stalo. Proč je na nás vypsaná odměna a proč se máme pomstit tomu Serranovi. Nejspíše, aspoň doufám. Dobře, my jdeme po budově. Pojíčka. A řekl, že já si musím chodit tudy, co? Hele, o tom kovu. Kam mám jít? No, přestaň kecat a řekni mi, kam mám jít. No, co koukáš? No. Joha, tady to mám vykopnout. Kap. Oh. A mohli bychom, že jo? Goliš nějaký tabem, ne nic, tak ne no. Nemůžu sprintit, no logicky no. Tam máme se prorazit. Úkoly. Pokračuji na místě vniknutí, ano, splněno. Uhni. Já chci v první. Kam se vyspete? Jde mi na to. Klik. Oh. Jo, akce. Střílím. Wow. Bryce Novak. Někoho jsme zabili. Tak to nastav. Co já vím? We've been killing innocent people. Novak was a reporter, just finished an article on Serrano's corruption. Aye. Get Serrano on the line. General Serrano, I have a... What are you calling me for, maggot? Are you calling me from the job site? You ignorant piece of shit! Shut the fuck up! Answer me a question. Tak uvidíme, co udělá teď. Takže už vím, proč na něj je naštvaný. Ani se nedivím, teda. Ten je užvanej. Tak už víme, proč se tě pomstit. A tady máme nějaký problém asi. Zdravím. It's okay, we're not going to hurt you, you're going to be fine. Ajaj, problémy. Wow, pěkně nám tady lítá. Já teda doufám, že to není moc na hlas. Že to v příštím díle stlumím. O, já mám nekonečno nábojů, luxusní. No, ale ne... Aha, ale musím přebíjet. Tak tady mám nějaký vojáky. A nevidím životy. Já už jsem si kde ukazatel, kolik mám ještě munice v zásobníku. Nějaká pod zaměřovačem. Takže nabít, schovat. Takže zdravím. Takže jak jsem říkal, doufám, že mě slyšet, protože jestli ne, tak s tím asi nic neudělám teď. Ale pokusím se to spravit do příštího dílu. Takže uvidíme. Ajaj. Trefili ho. They must kill you. Wow. Týpek se obětoval. Tak, máme bílo. Už víme, co se stalo. Jo, současnost, dobrý. Ale dobře my to přežili. Dobře, my žijeme. A mám i zbraň? Beri! Co potřebuješ? Sprintuj trošku, jež on se plazí. Sice přežil teď pád lodí z vesmíru, ale to je jedno, máš trochu sprintit. Ajaj. Co se stalo? Žije vůbec? Tak, už můžeme konečně sprintit, dobrý. Tak co, jdem? Už neříkej, že mám vzít s sebou. Aha, on ho nese on. Já jsem už zvyknul, že sprint je na mezerníku. Zároveň se skákáním. Tak, použít, Rko. Jo, zase, všechny patra, tříz go. Jdem, oh. No to vidím, to, že to funguje. Ale co, wow. Jinak je to na checkpointy, takže nemůžete ukázat kdykoliv. Takže musíme čekat, až bude checkpoint. Hop, dobrý. Jasný. Jaj. No dělej tak. Maybe I could, but I'd need a charged fusion cell to power the biowell. Super, že máme ho našetřeně. There's got to be another way. Ulysses escape capsules, a few jettison. Wait a minute. To jo, ten. Engines will have cells. Yes, sirree. Let's go, Rel. Jo, a checkpoint. Tak super. Teď se nám to uložilo v checkpointu, takže rovnou ukončíme to přibližně 20 minut. Necelých asi. Máme teď vlastně získat ty energetické články z té kapsle zničený, aby se mohli zachránit Ishiho. Tak, ale to se dá až v příštím dílu. Doufám, že se vám tato Let's Play série bude líbit. Já teď půjdu zkontrolovat render, kouknout se, jak je na to zvuk, když tak to opravím na příště. A jestli jste v tomhle díle neslyšeli mě skoro vůbec, nebo naopak jste neslyšeli skoro bez hru, tak se omlouvám, protože jsem to se blbě nastavil. Takže nezapomeňte naše webové stránky, Facebook, Twitter, anebo Steam skupinu. A uvidíme se u nějakého dalšího dílu nebo nějaké jiné Let's Play série, takže čus.